jsem Šivlík a dneska jsem Šivlíko z Minecraftu. Dneska tady máme další video z mapy Rising City, ve kterém tady předěláváme úplně totálně obří město, protože bylo prostě zničený zemětřesením a my ho musíme prostě totálně vybudovat a máme to docela dost jako zajímavý. Musím říct, že ta mapa je superová a dost se těším, jak bude jako celkově to město vypadat, až v podstatě bude úplně celý předělaný, jednoduše. Nicméně, na začátek videa bych vám chtěl říct, že v podstatě zkusil jsem si nás znova upgrade na tohoutý farmě. V podstatě je to jednoduchý, když vy prostě dáte ten upgrade, tak se vám budnou i tamhle ty věci. Zároveň se vám tady objeví znova zvířata, což je super, takže v podstatě tady jednoduše, čím ty zvířata tady jsou, tak jsou k tomu, abyste v podstatě zabili všechny. A ani je rozmnožovat nemusíte, je to úplně totálně zbytečný, protože když dáte ten upgrade, když si koupíte upgrade za jeden emerald, tak vy v podstatě za to prostě získáte úplně totálně nový zvířata, takže je to prostě zbytečný. Takže hej, rozmnožovat nic nebudu a tady jsem teďko právě ztratil nějaký věci, no paráda, úžasný. Nicméně, dneska to začneme tím, že já si koupím tady zároveň další farming klíč, z toho důvodu, že my momentálně, já jsem zjistil, kde už je ta první budova, ta začátečnická budova, úplně ta první, protože já jsem minule si stěžoval, že jsem neviděl vůbec, nevěděl jsem, kde mám najít nějakou tu první budovu, že jo. Takže tu už jsem konečně našel a tam jsem se koukal, že tam taky máme teda, že máme prvně získat právě ten farming klíč, takže ten farming klíč já si teďko získám. Tady mám další prase, ty krásu koukám, jenom nezískám teda ty věci, což je teda pěkně na prd. A ještě tady zabiju slepice, díky, a další slepice, díky moc. Nicméně ta farma je hrozně velká a je to pak fakt paráda, ty krásy, zvlášť když to můžete upgradeovat furt neustále. No, my teďko tady bychom teda nechali vypálit to maso a samozřejmě tady to tady necháme, koukám, a budu potřebovat samozřejmě to z dřeva, takže budeme dneska i právě do toho dřevařského ráje tam, nebo jak to mám říct, prostě do lodging area a půjdeme si tam udělat nějaký to dřevo, jenom koukám, že tady je syrová kotleta, to bychom tady mohli takhle hezky nechat. A jo, necháme to chviličku vypést. Jsme samozřejmě, pokud tam bude kolik být a budete chtít další díl z mapy Rising City, tak nezapomeňte hodit like, když to bude 800 likeů, parádně, prostě tak bude další díl, jo, jednou už, chápete to prostě, 800 likeů bude další díl, paráda. Nicméně, už to máme teda vypečený, máme 8, díky moc, a tady z tohohle máme zatím teda 2, ale nevadí, já si tady tohoto teda vyměním za, vyměníme si to za tohoto. Nemůžu? Proč to tady nemůžu vybírat si, sakra, hej, to je celkem divný. To je zvláštní, ok, nicméně, můžeme si tady ale sebrat ten farming klíč, takže díky. Můžu tečko? Hej, chápete to? Vařené skopové a nemůžu si za to získat. Vidíte to? Tady se stala nějaká chyba. Doháje, tady máme nějakou chybku, jo, nevadí, necháme to takhle bejt, já mu tady projdu teďko tady tím portálem a vrátíme se sem zpátky, takže máme teda ten klíč, což je super, máme teda farming klíč a já vám rovnou ukážu, kde máme momentálně teda tu první, kde je ta první stavba, tu bych chtěl asi nejvíc asi jako hned udělat, nebo nejvíc udělat, prostě jak to mám říct, prostě chtěl bych jí předělat? Jednoduše, přestavět, to je to správné slovo. Jak tady ten cápek, to je kdo? Co je tady ta stavba? Raymond, to je sedmá budova, ty krás. Kolik těch budov tady je? To nevypadá jako, že by tohoto bylo, že by ta mapa byla jako nějaká minisérie. Zatím to vypadá, že ta série evidentně bude se hrát hodně dlouho. Ale dobrý, máme tady Jeffa, který teda on chce po mně právě klíč 1-1. Takže ten si můžeme tady sebrat, díky moc, 1-1 a můžeme ho hodit rovnou sem. Tak, a už se nám tady přestavovává první budova, no to je ta první budova v podstatě, která je, co jsem teda tak viděl, měla by to být, ten cápek je rybář. Takže to bude podle mě nějaká rybářská ta budova, již to teda nevypadá jako moc rybářsky, ale OK. Nicméně, my potřebujeme teda teďko lodging key,
2 potřebujeme a potom potřebujeme 3, aby jsme měli další věc, nějakou tady další. Nicméně teda potřebujeme, aby jsme měli klíč 2 a tady potom bude klíč 3, takže chápu. Takže budeme teda teď momentálně teda sekat, půjdeme si teda to skoro řezat ruce, nedělám si legraci. Tak dobře, když se to dal dolů. Půjdeme, kam půjdeme? My potřebujeme jít tamhle dolů, jasný. Docela takový divný blbej přístup, abych se přiznal, ale tak jako holce se rád dělat, tykrát jsem vlastně zhebnul. Player home, dobře, to je tam tím směrem a tady máme sawmill, aha, tam se přesně potřebuju dostat, tady teďko sem. Takže udělal se mi portál, paráda a dostaneme se tam. Díky moc, jsme teda v nový zóně, lodging, wood lodging area, ok. Tady teda tady můžeme teda tradovat za dřevo. Takže budeme tady evidentně asi docela doskácet, teď koukám, že mám zlatý ingot, paráda, a mám tady i pazurek a dvě vejce, super. Určitě tady teda budeme i vyměňovat za tuly a podobně, což si jak myslím, tady třeba u té Tracy, aha, tady máme třeba takhle to dřevo, jasný. Co tady u Johna, tady si můžeme kupovat samozřejmě i lepší sekery, to určitě budu potřebovat. A tady u něj teda můžeme u krystal si vzít upgrade, ten bychom si teoreticky mohli vzít, ale ještě předtím já si tady teda samozřejmě seberu nějaký věci, co tady jsou nějaký počáteční, že jo, klasika. Takže, wood chopping zone, ok, máme tady upgrade, ten určitě vezmu. Máme tady tohleto, to určitě budeme potřebovat kvůli tomu, aby jsme mohli si tady třeba vyjít úplně až nahoru a posekat to, že jo, takže to budeme taky určitě potřebovat. Nemůžu vzít tady, počkej, já můžu takhle i sekat, jasně. To se rovnou kouknem. Já můžu takhle opracovávat to dřevo. To se jdeme kouknout na to, jestli schválně tady za tohoto nebudeme dostávat více emeraldů. To by mě hodně zajímalo, počkej, takže u Tracy. Za 5, jasně, ok, a tady se za 8, jasně za 8. Ale nevím, jak můžeme třeba dostat tohleto. To asi na tom bude mít třeba silk touch, předpokládám. Účinnost. Aha, tak to je jen účinnost, tak to nic. A dobře, jasný. Takže jo, jdeme teda dál. Jdeme to tam teda celý posekat, aby jsme měli teda nějaký to dřevo, že jo. A bude to nice, takže jdeme sem. Prosím tě, tohoto všechno znič. OK. Tohoto si vezmu, chtěl by to ale teda nějakou lepší sekeru. To vám na féra řeknu, že by to fakt lepší sekeru chtělo. Protože takhle dřevěnou sekerou je to fakt totálně na prd. Kouknu se, mám jenom jeden železný ingot. Škoda, že mám jeden železný ingot. Možná bychom potom mohli zajít do mineu. Narubat si tam nějaký iron. A mohli bychom to tam prostě si takhle potom jako udělat si z toho nějakou tu sekerku, že jo. To by mohlo být fajn, si myslím. No jo, být dobré. Třeba i nějaký diamanty, kdybychom ho tam tu třeba sebrali, tak by to byla paráda, hej. To by mohlo být dobré. Tak, díky, tohoto si mi bude moc hodit, paráda. Hele, a já jsem mu sebral sekeru. Na féra, pohoda. OK, a mohl bychom si rovnou vzít i jeho armor. To bychom mohli třeba taky udělat, hej, počkej, tak to hnědej koberec dáme do řitě. Mohl bychom dát takhle, jasný. A tohoto si vezmu, díky. To ti dáme do háje. Co, dáš mi to, hej? Tohle jsem mu nechtěl přesně dát, ale nevadí. A jak armor mu asi necháme, no, tak nevadí. Bohužel teda nemůžeme ho sebrat, nevadí. Hele, takže tam teda dáme ten upgrade, aby se nám tady teda udělalo nějaký nový dřevo. A uvidíme, co se nám tady teda udělá, takže šup, dáme to sem, díky. Upgrade, co se mi tamhle vystaví. Hele, už se vystaví strom celý! To je paráda. Dobře, tak super. Máme tady nějaký ještě v Českách nějaký věci. OK, jabko a dokonce Ender Pearl. Tak to je dobré. To je dobrý. Tady bychom si mohli dát nějaký věci, které vůbec totálně třeba nepotřebujeme. Možná třeba i emeraldy, hej. Dáme to je mine? Nebo co to tady, hej, ty krásy je? Mě celkem třeba jako zajímalo, co to tady třeba jako máme. Jenom já si trošičku najím, protože jsem asi měl úplně totálně vyschlo v puse, že? Co vy tady, zombáci? Dobře, máme tady zumbáky, máme tady taky dokonce nějaký místa. Krásno, takže tady bychom třeba mohli dokonce za chviličku i dojít třeba do města do toho našeho, nebo jako jak si to mám jako vykládat, je to možný, že to třeba jako tady vede jako do toho našeho města, že jo. Ale kamená sekera to určitě vezmem, to se určitě hodí. Vypadá to asi tak teda jako no, hele, tady dřevěné uhlí, dobře, to si tady dáme třeba místo pírka, kniha a brk. OK.
schválně kouknu ještě rychle dál, jestli to fakt jako asi tak vypadá. Jako třeba vůbec totálně nevím, kam by to třeba mělo jako vést. Tady máte dokonce takhle, wow. Fakhle čestky tady máte prostě úplně totálně prázdný, jo. Takže to je docela fajn, že tady máte takovýhle věci. Hele, tady mám veřejné hovězí, to určitě vezmu, to můžeme potom prodat, že jo. Hele, já se vrátím ale asi zpátky, protože nejsem tady přece jenom od toho, abych tady furt neustále koukal do nějakých čestek, že jo. Já vylezu rychle nahoru, jdeme sekat rychle dřevo, abychom mohli získat nějaký ty věci, že jo. Počkej, dej něco a mám tady zobáka, tak toho si zabijem. Dobrá, díky. A půjdeme si teda sebrat nějaký ty klíče, že jo, ty prostě potřebujeme dneska. Klíče ze sekání dřeva, ty prostě dneska potřebujeme. Now entering wood lodging area, já vím, já to vím. Klidu, nemusíte mi to tady psát 10krát, hele, mám dokonce i smrkový dřevo, díky moc. Místo tohodle, to stejně nepotřebujeme, že jo. Jo, dobrý. Jak jsi se měl legraci, budeš mi vážit zabíjet mýho kámoše. Hej, to by nebylo moc dobrý, ty krásy, asi kdyby mi to tady jako zabil, co? Mě by jenom zajímalo, proč je tady třeba tohleto dřevo, který teda jako vůbec třeba jako prodávat nemůžem, že jo? Co je tam nahoře? Tady máme nějaký prkna, nebo prkna, plenky, hej, papír. Taky třeba vůbec jako nepotřebuju, že jo? Tam to otevřít ani nejde a jo, tady je papír, jo, jasně. Tak jo. Půjdeme teda pokácet tady tohoto, to dřevo, co tady teda máme připravený, co se nám tady krásně vygenerovalo. Nevybuchuj, prosím tě. Prosím tě, nevybuchuj. Dobré, je mrtvej. Super, škoda, že tady teda není více světla, jednoduše, no. Jak to jinak říct, takže... No, počkej, kdybych tohoto vyhodil a dal bych si sem třeba... Jo, to by bylo fajn. Tohle to je dobré. Tak. Vykácíme tady tohleto dřevo. A bude to fajn. Dobré. A pak to teda prodáme a budeme z toho mít samozřejmě emeraldy, že jo. I když si s tím myslím, že... Ne, že ne. Ale ze dřeva to bude asi nejtěžší prostě získat ty emeraldy, protože tam bylo, že za za 8 dřeva dostanete snad jeden emerald, pokud se nemýlím, protože to je docela dost, jako abych se přiznal. To už je radši budu dělat právě tu farmu, protože z té farmy budete získávat daleko rychleji teda ty emeraldy, si myslím. A že bych to prostě potom jenom sem přišel a budete moci asi to vyměnit prostě za nějaký věci, že jo. No, uvidím jako, ještě jak se mi bude chtít asi. Takže hele, sem můžu jakhle už na to potom jít. A rovnou to tady celý hezky pokácíme. Dobrý, to bych tady jako měl, super. A ještě tady můžeme kácet, OK. To taky pokácíme všechno, pak to dole samozřejmě všechno seberem, pokud se mi to teda samozřejmě nedespavne, protože jestli se mi to despavne, tak asi se tady podřežu. Sranda, ne. A jo, uvidíme, hej. Dobrý, máme asi všechno dřevo, si myslím, takže tohoto můžeme všechno teďko zničit. O, asi spíš tou sekerou to budu dělat, dobře. Tak, dobrý, sebereme to dřevo a jdem to teda prodat. Já už mám plný inventář, jo? Dobře, tak to jsem trošku jako nečekal. Dobré, ještě tady seberu a... Jo, to je asi tak všechno, dobře, tak jdeme to prodat, schválně, kolik dostaneme z toho emeraldu. Celkem dost mě to zajímá. Celkem dost mě zajímá, kolik dostaneme emeraldu, takže to musím vyměňovat u tohohle, u Johna? Myslím si, že ne, u toho druhého, u Tracy to musím vyměňovat. Hele, za 64 dostaneme 11 emeraldů. Ne, že ne, je to fakt docela málo, prostě jak tady říkám, za 8 dostanete 1 emerald, to je prostě, z toho byste si nejradši, no, nebudu říkat, co radši. OK, mám tady dokonce i člun, ty krásu, syrová kotleta, jasně, tak počkej, abych tady třeba mohl naházet věci, které vůbec třeba nepotřebuju. Hele, já bych si možná spíš mohl koupit za to asi nějaký teda ten upgrade, aby se nám to tady trošičku samozřejmě zase upgradelo, takže za jeden koupíme upgrade a hodíme to sem. Tak, paráda. Jenom by mě celkem občas zajímalo, jestli se mi třeba jako upgradeuje i něco jiného, než jenom prostě tady ty věci, co tady můžeme v tom jako prostě sbírat. Ale mám takový dojem, že spíš se mi tady nic jiného neupgradeuje, což je celkem škoda. Fakt, že jako jo? To je fakt dost velká škoda, no. A tak nevadí, no.
No, že je to v pohodě. Zatím tady teda koukám, ten strom má asi i jinou strukturu. Vypadá to tam jakoby jinak, že je jinak postavený, což je aspoň trošičku rozdíl, že jo? Díky bohu aspoň za ten rozdíl. No a já to tady teda pokácím a půjdeme si teda získat další emeraldy. Jenže problém je teda to, že já budu potřebovat daleko víc emeraldů, než na jeden podělaný ten chopping věc. Víte, co mám na mysli? Prostě fakt musím říct, že tady z tohohle se bude strašně moc málo získávat těch emeraldů. Zvlášť už teďko, když se mi tady podělala sekera, že jo. Počkej, vlastně já mám druhou. Tak to je easy. Já jsem vlastně tady čornul, že jo. Já jsem jí tady čornul, takže úplně v klidu. Úplně v klidu. Ještě to můžeme zničit, dobrý. A vylez nahoru. Dobrý, vylez nahoru. Po tomhletom, ta věcička, ten, co to je? To generování uživatelského rozhraní se to teda jmenuje, to je to docela zvláštní jméno. Prostě to leštění je super, protože aspoň můžete takhle krásně vylézt nahoru úplně během chviličky, že jo. Je, to jsem přesně udělat nechtěl, jsem nechtěl si jet dolů, ale nevadí. Ještě potřebuji nějaký další, tady mám čkyt, abych mohl přeskočit, že jo, abych to takhle zničil. Tohle to mi dej, nice, znič to a půjdeme si to teda zase znova vyměnit. Já si myslím, že tentokrát bychom měli mít daleko víc zase emeraldů. Tento strom je daleko větší než předtím, což je super. Tak, prosím tě, Ne, takhle to nechci, boha. Spadne mi to? Dobrý. Já to chci dávat takhle, jo, přesně tak jsem to chtěl dávat, díky. Je to řekl ještě zvláštní, jako jak se to prostě pokládá, teda musím říct. A tak nevadí. Tak, to bychom měli, tam máme poslední dřevo a... Ještě mám tady nějaký dřevo, takže to ještě taky vezmu. To ještě můžem pokácet. Došáhnu tam? Jo, došáhnu tam, paráda. Něco ještě? Vypadá to, že ne. Dobře, takže to můžeme hezky skácet a vždycky nám to spadne dolů. Díky moc! Sebereme dřevo. Dobrý, a jdeme to teda prodat. Takže uvidíme, kolik z toho dostaneme těch emeraldů. Jestli to bude úplný minimum, tak se na kácení stromů vykašleme a budeme jenom farbařit, protože to bylo nejvíc asi výdělečný, co jsme teďko předtím měli. Ale ještě samozřejmě budeme taky zkoušet nějak ten mining, jo, to se jako nebojte. Takže, u Tracy musíme to takhle... Já nemám ani stack? Kvůli jednomu dřevu já nemám stack? Si děláte legraci na ty krásu. A já to za 5 emeraldů vyměňovat nebudu, protože takhle můžu získat aspoň o jeden víc. No to si se mi děláte srandu, ne? Já fakt nemám jedno dřevo podělaný? Jedno podělaný dřevo, no cože tady někde bude na 100%. Věřím tomu, že tam bude prostě schovaný. Že mi prostě nespadlo jenom dolů, ej. Už to úplně totálně vidím. To je totálně na prd. Bože můj. Hej, tak to mě třeba docela dost štve, že prostě nemáme jedno pitomý dřevo. A no, boha, ale udělám to jednoduše, já si asi udělám, koupím ten upgrade, já si ten upgrade budu muset stejně koupit, že jo. Takže stejně ho prostě budu muset kupovat, šup. Sem ho teda hodíme. A necháme si tamhle krásně vyrůst stromek, ano. Vykopu si jeden a... Prostě já tam hodím. Šup, toto vyhodím pryč, protože to nechci. A... Jo, díky, mám stack. Bože můj. Toto je fakt retardovaný. A jdem to teda udělat, jdeme to teda prodat. Doufám, že za to získám teda dost věcí. Počkej, tady mám tady, šup, 11, díky. 20 mám, ok, a kolik stojí teda tady ten jeden, taky 16. Já to chci takovou pálku. Strašný, a my potřebujeme dva, to si děláte fakt ze mě legraci, ty kráso. Já si tady ty emeraldy teda hodím tady do té mojí, truhlice. A jdeme se teda kouknout tam na to, jestli to fakt potřebuju dvakrát nebo ne. Jestli fakt potřebuju dvakrát, tak to běžte do háje, protože to je strašně moc, hej. To je fakt strašně moc. Ale typu, že asi ano. Typu, že to budu potřebovat asi dvakrát, což je teda totálně retardovaný.
hold, ale co budu muset jiného dělat, že jo. Takže hele, tady vylezeme nahoru, když tak budu potřebovat dva, tak jdeme prostě na farmaření, jo. Jdeme na farmaření, mining si necháme až do příště, jo. Protože jinak to prostě nevidím. Hele, jsem tady, čus, Jeffe, no fakt potřebuješ dva, no to abys měl tady ten druhý klíč. Tak to běžte do háje. To jako jaký retardovaný fakt. A navíc já budu muset teda jít na farmu, nabrat tam emeraldy a pak budu muset samozřejmě zase jít na lodging a tam budu muset zase sebrat právě ten klíč. Ježišmarja, proč je to tak zdlouhavý. Chápu, že bych měl jako asi sbírat prostě jako ty to dřevo právě na tom lodgingu a tam z toho bych měl získat ty emeraldy, ale to je náhodně dlouho, prostě to bych jako nedělal, to prostě nejde dělat takhle jednoduše, no. OK, nicméně, já si... Halo? Se mi to tady jako neukáže, nebo jako jak? WTF? Máme tady asi menší bug, lidi. OK, lidi, na féra, mě se tam nějak buglo, takže už jsem to aspoň resetnul, ale teďko jsem si vyměnil daleko víc emeraldů, jenom za malinkatou chviličku, díky tomu, že jsem dal tady upgrade, tak za malinkatou chviličku jsem získal 24 emeraldů. Jako vážně? A jinak celý díl dneska kopeme prostě dřevo a skoro nic jsem z toho nedostal. Takže asi budeme farmařit, co nejvíc budeme farmařit, jednoduše. No nicméně, my jsme tady teda, ale teda já jsem si tady koupil, teda za 24 emeraldů jsem si tady koupil upgrade, takže docela, no, za ten upgrade jsem dostal 24 emeraldů, jednoduše už se začínám motat. A dostaneme se teda zpátky, zase jsem se dostal sem, ej WTF, jsem se teleportoval zpátky nějak divně, OK, už jsem tady teda, paráda. My se teďku dostaneme zase samozřejmě na lodging. Paráda, že jo, musí přece jít město, že jo, úžasný, já to vím. Prostě nádherně to tady teda mistři udělali, že to takhle prostě musíte daleko a zase daleko na druhou stranu prostě. Já to budu vypadat by the way, pokud byste se ptali. Mám tady otevřený okno. No, asi tak a jo, já se teda musím dostat zase zpátky. Dostaneme se zpátky přes tady skrz tu bránu. Hrozně se mi líbí, jak to je automatizovaný, jak to takhle prostě normálně projdete, jak kdyby to bylo fakt reální skutečné město, který prostě vy musíte předělat, abyste to prostě tady udělali a... Hej, vypadá to fakt super zase takhle ta mapa, jo. To jako ne, že ne, vypadá to fakt parádně. Ale některé věci mě dost štvou. Jo. Třeba například tady tohoto, že musíte prostě chodit daleko, že jo, a podobně, takže asi tak. Tak, teď jsem se mámečko zabil. Úžasný, že jo, já to vím. Hele, zajdeme teda sem, portni se a teďko si tady můžeš vyměnit za ty emeraldy, prosím tě teda, tu věcičku. Jen jak by the way zase to, tady to vařený skopový mi neustále furt neberou, takže fakt prostě totálně nevím, jako proč mi to nechtějí vzít. Úplný retardi ti villageři to jsou, prostě jednouže jsou to retardi. Jednouže, nic víc prostě k tomu říct nejde, no. Nejde, jednouže. Tak, teďko prosím tě vylez zase nahoru. Jak degeš, proč tady dělali takovýhle žebřík, jako chápu, že tohle vypadá hezky, ale když tam furt chodíte neustále za sebou, tak je to trošičku zdlouhavý. Takže je to pěkný nábrd. No. OK, půjdeme teda sem a upgradeujeme teda tu naší první budovu. Za to si můžeme koupit teda klíč 1. Potřebujeme teda teďkom teda příště lodging key 3. Tři klíče potřebujeme a pak budeme potřebovat 4, aby jsme dodělali teda tu budovu, což bude pěkně náročné. Ale to budeme potřebovat PS miningu, který bude dělat příště. Takže to tady sem hodím a ukáž, jak se to teda dostaví dál. Wow, to je fakt parádní, jak se to staví, hej. To je fakt parádní. Go to the food lodging area for the next keys, jasně. Já to vím, kámo, neboj se. Ale ta budova... Pěkně nám roste. Pěkně nám roste. Počkej, můžu tady hledit nahoru? Třeba tady něco uvidím? Ne. Nic tady nevidím. Nevadí. Fakt musím říct, že teda mapa vypadá fakt parádně. No mapa, ta budova vypadá fakt parádně. Líbí se mi to. No okej, dobře. My se uvidíme někdy příště letí. Já do příště teda seženu nějaký emeraldy, aby jsme si mohli vyměnit samozřejmě za podělaný dřevo, podělaný lodging klíče, že jo, aby jsme si to vyměnili. A snad to nebude tak dlouho trvat jako dneska. Takže doufám, že se vám videjko líbilo. Už se to zase zamotávám. Doufám, že se vám videjko líbilo. My se uvidíme někdy příště a zase se mějte. Tak jo, čus. Ha!